Právě se nacházíme ve zrekonstruovaném foaje Kina Varšava v Liberci, které jako spolek za chrámy Kino Varšava se snažíme dávat dohromady i za přispění Libereckého kraje a statutárního města Liberce. A dneska se tu koná koncert kapely Kafka Band a divadla ze Švýcarska jménem Theater am Tisch. Ich bin sehr froh, hier nach Liberec mit meinem Projekt Theater am Tisch eingeladen worden zu sein. Und wir zeigen heute Abend hier unser Heiner Müller Projekt. Und wir haben aufregende Stunden und es ist ein fantastischer Ort hier in dem Kino Warsawa. Und ja, wir hoffen, dass der Abend den Leuten etwas erzählt und alles gut funktionieren wird. Lange glaubte er noch, den Wald zu durchschreiten. In dem betäubend warmen Wind, der von allen Seiten zu wehen schien und die Bäume wie Schlangen bewegte. In der immer gleichen Dämmerung der kaum sichtbaren Blutspur auf dem gleichmäßig schwankenden Boden nach. Allein in die Schlacht mit dem Tier. In den ersten Tagen und Nächten. My jsme Kafka Band a hrajeme tady dneska Kafku v zámek a jsme moc rádi, že jsme tady a v Liberci v kině, který je hnedka vedle vegetariánské restaurace, kam Franz Kafka pravidelně chodil, tak to nás taky moc těší, že se s ním vracíme na tohle místo. Úžasný. Úžasný bylo. Byli jsme úplně nadšený, my Jardu známe jako kamarádi dlouho a vůbec jsme nevěděli, na co jdeme, ale úžasný, fakt jako úžasný. Krásný. Výborný. Úžasné, bedvenký. My jsme stáli, ani nedutali a jenom jsme hltali ty písničky, které do nás kluci valili. Nádherný. Děkuju, opravdu nádherný. Skvělé. Das Schloss. Díky moc. Živí nás, ten na non-stop.